hodně postižené. Dnes jsme tu na Supermautu s Adamem Nevědomým a s Denisem. Tak za chvíli pojedeme. Konce Supermaut, let's go, jdeme nahoru. A sebevražda bude. Oh yeah. A Denis se určitě bojí, že jo? Adam se taky bojí. No, bojím se. A teď najednou dnes zatočíme doleva a pojedeme dopředu. A vyjedeme z těch kolejí. A teď koukám. Šup. A jdeme dopředu. Tyvo, to je co. A teď se praštíme do hlavy. Hele, Adama to praští. Tyvo, to bylo těsný. To měl těsně nad hlavou. Ten název. A jedeme. A jedeme. Teď bych vyletěl ven, tyvo. A zůstali byste tu sami. A teď, 3, 2, 1, jedem! A teď, a jedem! A pic! A teď pozadu, teď se zatočíme. Teď pozadu. Šup. To byl super mouse. A tupni. A znovu. To byla parádní za super mouse.